Takže čau lidi, zdravím vás u nového videa, který bude tentokrát opět pojednávat z oblasti detektorů a tentokrát se podíváme na dohledávačky. Mám tady novinku, nebo aspoň novinka u mě, a to je XP ME4. A pak stará X-Pointer Detechnix, u které začalo zlobit tlačítko vypínací, ale teď jsem tam fouknul kontaktou a jde to trošku líp, no, ale už se na ní nelze tolik spolehnout. A zkusíme si porovnávačku, jak je na tom vlastně novější kousek proti staršímu a ještě k tomu levnějšímu. Máme tady tři mince, jedna 15 a 15 krejcár, nic moc stavů. Jedno krejcárek, ten je pěkný. A zástupce stříbrňáčků, to je 6 krejcárek. Zkusíme první 6 krejcár a uvidíme, co to provede. Tady je vidět zhruba načáráno centimetrová míra, risky je tam zhruba 6 cm a zkusíme první Detechnix, kdy se vlastně chytne. Takže 3, 4, 5, zhruba 5 cm, 5 a kousek na ten 6 krycár, na stříbrňáček. Zkusíme XPčko. Uvidíme, co to provede. Jeden, dva, tři, čtyři, čtyři a půl. Plus minus 4,5, takže horší, o kousíček horší. Tak, dáme jedno krycárek. Tak, mám nastartovanou ME4, tak začnu s ní. A začíná zhruba na pěti centimetrech. Jinak, jak je vidět, je krásný, taky z boků. Tak, vypnu. Zkusíme to do technice. Sválně, kdy to začne brát. Dva, čtyři, pět a půl zhruba. Od půl centimetru dál. Tak a ještě zkusíme tu 15. Tak tentokrát mám nastartovaný Detechnixe, takže začnu s ním. A je to 2, 4, 6, zhruba 6 cm. 6 a kousek, no 6. 6 cm na 15. A zkusíme tu XPčko. A opět o kousíček slabší, no, ale tak je to zhruba půl centimetru, dá se říct, vždycky horší o kousek. No. Takže, co k tomu dodat? No? XPčko vypadá pěkně, ten design vypadá sakra dobře. Super je, že má vystavenou baterku. Nabíjení je tady zezadu, když se to odšroubuje, tak je tam, a teďka nevím, který to je, ale není to ani micro USB, ani USB-C, ale takový ten starší typ toho konektoru. Ale jelikož teďka držím tady telefon, kterým to natáčím, tak těžko to odšroubu, abych to ukázal.
Takže to je asi z dnešního testu všechno. A já doufám, že se video bude líbit a že někomu pomůže ve výběru. Každopádně ještě dodám, tohle to stojí asi 3200 korun a Xponter The Technics stojí plus minus 2500 korun, takže 700 korun rozdíl, ale tahle je o trošičku horší, alespoň teda v dosahu. Uvidíme, jestli vydrží díl. Výhoda té nabíjecí baterie je uvnitř a uvidí se ta životnost. Tak jo, mějte se fajn a zase někdy u dalšího videa. Čau.